Lidi, dobrý den, dámy a pánové. Vy to nevidíte, ale budete to vidět? Svítí se tam. Teď jsme ve tmě, takže to moc nebudete vidět. A je to fakt hororový. Vidíte to? Fakt horor. To se zaplo. Toto? Tenhle prostor je kamerován. Tam je to psaný, vy to nevidíte? Ale je to tam psaný. Počkej, takhle to tam je. Koukejte se. Tohle tady někdo chce. To je brutální. Tady nebudu svítit. A není tam nic vidět, lidi. Tady je otevřená. To. Já vám to takhle... Tady to svítí, kam. Tady. Tohle svítí. Lidi, tohle svítí. Tady je to zabarikadováno. Tady někdo nechce Čekání psa. Aj, kam? Alarm, alarm. Alarm! Jde alarm, kámo. To je len světlo. Tohle je creepy house. Koukejte se. Tady jsou vánoční ozdoby. Tady někdo bydlí. Tak ale teď jsou Vánoce. Teď jsou Vánoce. Sprchy. Kámoš. Tam pěstujou. Tam pěstujou. Tam opuštěný. To je creepy. A creepy je, kámo, tohle. Mě by zajímalo, co když zasvítím. Vidíte to a já tam Koukejte, tady jsou, kámo, garáže. Teď jsme v nelegálu, tady bychom neměli být tady. aby jsem to viděl. Se zbláznil. Nic není. Kuchně ty duch ta rastlina, jako keby. Ty krávo. Ještě tahle. A ještě tam. Jdeme se kouknout ještě tam. Tady jsou nějaké prostředky. Fuj. Nevím, co je. Je to extrém, lidi. Extrémně Kámo, tam jsou lidé. A to sem, jak vítají. No tak tohle je brutál. Vidím. Lidi, teď jsme tady. Jo a... Tohle je jazírko, počkej, tohle je jazírko. Tohle je jazírko. Tohle je nějaká vodárna. Tohle je vodárna. No a tamhle je jazírko. Jazírko. Tam Tady to přeteká. No jasně. Ty vole. Je extrémní. Fuj. Eko. Eko. Lidi, tento bílý je portál. Tento bílý. Teď odsud dostanem z týhle. Pojďte se na to. My jsme šli lidi. Teď jedeme nahoru. Co tam je úplně? Je to extrém. Ne, to nevejdeme. To je prdel, to nevejdeš. Tohle je extrém, takhle to vypadá kamera. Ale ten portál. Ten portál je jinak extrémní. Portál je brutální. Nechápu, co jich to napadlo. Nechápu. A já nechápu, že jak se to tam mohlo zjavit.